Kiš. Jsou tam? Můžu dál? Pane Kiš. není doma. Tak jo, já jdu. Vždyť mě znáte. Antonie Havlová. Tonka Šibenice. Dva a třicetkrát policejně trestaná. A třikrát soudně, prosím. Čtyřikrát. No dobře, čtyřikrát. Ale dicinky nevině, panekyš. No. Dicinky nevině. Já vím, dicinky nevině. Tajná prostituce, mm. ublížení na těle, rušení nočního klidu, hrubé porušení veřejné mravopočestnosti, mm. znečišťování veřejných míst. Mm. Ale jak to, že jste tady, kde se tu berete? Vy už si to nepamatujete, panekyš. Taková to byla sláva. A moc pěkně jste to napsal na nebe vstoupení Tonky Šibenice. Sluší se vstoupit do děje hned z počátku a laskavého posluchače zbavit pochybností o zdravém rozumu autorově a vysvětlit, že k panu Egonu Ervínu Kišovi, narozenému 29. dubna 1895 v Praze, novináři a spisovateli, zvanému též zuřivý reportér, chováme úctu a sympatie. A takto na hodláme také vyprávět jeho velký osud. S pomocí Tonky Šibenice, 32 krát policejně trestané, čtyřikrát soudně. Ano, prosím. A dovolil bych si hned z kraje povědět, proč. A vyračte být kdo jestli se můžu zeptat. Správná otázka a ve vhodnou chvíli, což pan redaktor jistě ocení. Ale to víte, že ocením. Emile, starý psíteři, vždyť jsme spolu prožili déle než půl století. Ale dáma se na něco ptala vás. No právě. Jmenuji se Emil Utic, narodil jsem se o dva roky dřív než Egon, také pocházím z pražské německo-židovské rodiny. Studoval jsem na českých a německých univerzitách a učebnice mě označují za kritika, estetika a teoretika umění. Aha. Já bych rád dodal, že především se považuji za milovníka umění a obdivovatele a přítele Egona Ervina Kischel. V knize, kterou jsem o něm napsal, a vyšla v Praze před 50 lety, bych ani dnes nic neměnil. Až jsem se divil, že vám to tenkrát v roce 1958 prošlo. No. <sík> Slečno, Antonie Havlová. Ano, zaťukala jste na správné dveře a nenechala se odradit zvoláním, že kež není doma. Tak jste ne? jak si jistě pamatujete, vítal. A docela rád. Ano, docela rád návštěvy, když jste se po druhé světové válce vrátil z exilu v Mexiku do Prahy. My jsme k vám rádi chodívali a já byl z návštěvníků nejčastějších. Já tenkrát nechodila, to víte, starosti. Do nebe jsem se sice s vaší pomocí a přímluvou dostala. Bylo to na den přesně 30 let po té velké pranici 12. srpna 1881. No, ale co v nebi s tou mojí živností? No, <laughs> Rekvalifikovat jsem se musela, jak se dneska říká. Aha, a proto jste si pozval Tomku dnes. Ano, ano. Však jste o ní moc krát mluvil. Troufám si tvrdit, že dokonce jste se tou osobou chlubil s dětinskou píchou. Jo. A to už vám bylo mm, dobrých 60 let. Zdraví vám nesloužilo a mluvil jste občas i o posledních věcech člověka. Ale na tonku jste si vzpomněl každou chvíli. To je pravda. Jestli pak víte, kolik různých zpracování jejího příběhu vůbec existuje? Na no to máte pravdu. Jednou se odehrává v Praze, jednou v Berlíně. Ano. I divadelní kus jsem z toho udělal, jak Tonka Šibenice přišla do nebe. No jo, to byla krása, pane Kiš. Já si dodnes pamatuju, jak jste to napsal. Hmm. Tu se prezident soudu zvedne a zazvoní. Zatmí se, jen průsvitný klíč svítí. Za zvuků varhan a znění zvonů se promění soudní síň v lokál s kulatými stoly, u nich sedí dívky a hosté. Nad tím plují mraky. Tonka sama je zase mladá, v modrých empírových šatech s velkými křídly s peřím. Zaníceně... To je moc hezký slovo, pane Kyš. <laughs> Zaníceně tleská. Je, to je krásný. To jsem zas v salonu Koucký. Jo, to byla krása. A víte, že se to hraje v divadlech pořád? O představení divadla v Řeznické napsali v novinách, že Tonka Šibenice dojímá k smíchu. To je dobrý, dojímat k smíchu. A v roce 2004 na festivalu ochotnických divadel Libochovické divadelní léto dostal cenu diváka soubor Karla Čapka z Děčína právě za hru Vrahova matka a Tonka Šibenice. Ale pořád jsem to nedopověděl. Tonka Šibenice se opravdu dostala do nebe. Ach. Nakonec jsme se do nebe dostali všichni tři a právě si o tom vyprávíme. Takže na nebe vstoupení nejen Tonky Šibenice, ale i Egona Ervína Kiše a profesora Emila Utice. No to je tedy nápad, ale proč ne? Což si takhle dopřát kávu u Kiše v radě moudrých, což je prosím hříčka pro věrné rozhlasové posluchače. Jistě si na pořady toho jména pamatují. jak to bylo s tím Rédlem? S Rédlem? Ale to jsem přece napsal. Jak jsem se dozvěděl, že Rédl je vyzvědač, se ta reportáž jmenuje. A zařadil jsem ní do knížky Tržiště senzací. Já vím, to jsem četla. No. Ale jak to bylo doopravdy? Doopravdy. Musím opět zasáhnout. Slečna Havlová. Děkuji vám. Slečna Havlová má asi na mysli co napsal Miroslav Ivanov docela nedávno, tedy přesně na samém konci 20. století. Je vidět, že v nebi nezahále. No. A věnovala se, zanechavši dříve oblíbených činností i četbě. Jo, jo, ano. A dočetla jsem se, že pan Miroslav Ivanov, spisovatel, si chtěl ověřit, jak to všechno doopravdy bylo. A napsal o tom knížku, jestli to tak smím povědět, na smrtelné posteli. Dlouho se léčil v Pražském hematologickém ústavu. A když mu bylo nejhůř, když vysoký, bílý strop jednotky intenzivní péče se vznášel, kde si v nedohlednu, tak doslova to vylíčil, přemýšlel o tom, co bude psát, až ho pustí domů. A rozhodl se, že to bude o jeho putování za vůní literatury faktu. Jmenuje se to 52 plus 2 příběhy. A jeden je o vás, pane Kish. No, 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 jen pokračuj, Tomko. Pan Ivanov se v té knižce přiznal, že na otázku, který spisovatel byl jeho vzorem, vždycky odpovídal, že Zygmunt Winter a Egon Erwin Kish. To jsem taky četla. Hmm. Ale jak to bylo s tím Redlem? Tuším konflikt. Budu proto radši pana Ivanova citovat. Snad nejpůvabnější Kišova reportáž se týká toho, jak se zjistilo, že šéf generálního štábu Pražského sboru v roce 1913 plukovník Alfred Redl byl špionem pracujícím pro Rusko. Jako homosexuál potřeboval mnoho peněz pro své hochy. Aby se případ hrozící mezinárodním skandálem ututlal, nařídila Vídeň Rédlovi, že musí spáchat sebevraždu. A přesto pravda pronikla na veřejnost právě díky vám, Kiši. Hmm. Nemýlím, li se téma jste zpracoval několikrát, ale základní poenta byla vždycky stejná. Jo, věděl to celý svět proto, že jeden obránce, jeden fotbalista nenastoupil k zápasu. Tak jste to napsal. Ale jak to bylo doopravdy? Eh, tak tedy ještě jednou. Pravý bek našeho fotbalového mužstva DBC Šturm. Já taky hrával fotbal a v tomhle klubu jsem byl předsedou. Jo. Tak pravý bek Wagner nepřišel na zápas proti SK Union Holešovice. My jsme prohráli 5-7 a nepostoupili do první třídy. Wagner se živil jako zámečník a v den zápasu pro něj přišla policie, aby násilím odemkl byt plukovníka Rédla. Byl u toho, když policejní důstojníci našli v bytě kromě zastřeleného Rédla všelijaké kulmy, navoněná psanička a fotografie mladých mužů, ale hlavně našli fotografie plánů a další podezřelé papíry bylo jasné, že Redl, kandidát na místo ministra války, budoucí velitel rakouské armády, byl odhalen jako špion. Vídeň to chtěla ututlat, ale zámečník Wagner prozradil všechno, co viděl mě. Já to napsal a byla z toho senzace. <tějí> no jo, ale Proti komu hrál tenkrát 25. května 1913 DBC Šturm bez pravého Beka Wagnera a prohrál 5-7? Ale no, přece proti SK Union Holešovice, poločas 3-3. Bylo to v novinách. Hm. No právě. Pán Ivanov je našel. Večerní české slovo přineslo v pondělí 26. května 1913 zprávu, že v den, kdy měl Wagner páčit zámek a jeho šturm prohrát s Holešovicema, tak v ten den hrál šturm na hřišti Moravské Slávie a prohrál 1-5. A nastoupilo prej všech jedenáct urostlých hráčů, jak psali noviny. Takže pravej bek Wagner nechyběl. Také národní politika má stejný výsledek. Šturm prostě v Praze nehrál. První mač měl už v sobotu dopoledne na Moravě. Redl spáchl sebevraždu ze soboty na neděli. A to byl šturm pořád na Moravě, protože odvetu s moravskou sláví vyhrál v neděli 3-2. Hmm. A co na to pan Ivanov? Tak tomu vůbec nerozumím. Svedl to na nějakého Járu Cimrmana a Zdeňka Svěráka. Tak to napsal. I když já ani jednoho pána neznám, ten pan Svěrák, prý, když o tom Járovi mluvil, řekl... Tím, že si autor odepřel jakékoliv vylepšování a umělé dramatizování jednotvárného života své kojné, neubránil se sám jednotvárnosti hraničící s nudou. Můžete mi to vysvětlit, pane profesore? A stačilo by vám, že Rédl byl opravdu špion a svět se to dozvěděl od pana Kiše? a že na tom se už nic měnit nebude? Ale to já nechci. Mně se to líbilo, jak to napsal pan Kiš. Toaletní potřeby, kulmy, navoněná psaníčka, <těk> fota mladých mužů. Stačí, stačí, slečno Havlová. To už jsme slyšeli. A já vám teď něco navrhnu. My si s panem Kišem tak trochu zavzpomínáme a když budete dobře poslouchat, Možná si už pak na otázky, které vás jak se zdá tolik trápí, jo. odpovíte sama. Pan Kiš Slečno Havlová pochází z rodiny, které si velmi považuje a která ho silně ovlivnila. To bych řekl, že si považuji. Jen si představte, že 12 svazková The Jewish Encyclopedia, která poskytuje dost obsažné údaje o významných židech, ale nezajímá se o jednotlivé rodiny, činí jedinou výjimku právě u naší rodiny Kishu. Označuje ji jako Family of Distinction – tato distinction samozřejmě nemá nic společného s bohatstvím, ale s pozoruhodným nadáním četných příslušníků rodiny. Třetí svazek židovského lexikonu vysvětluje, že se tato rodina v 17. století přestěhovala do Prahy z chýše u Chebu. Je, a proto se jmenujete Kýš? Tonka má postřech. A sluch, prosím. A určitě proto si bystře poznala, že Kiš je tedy místní jméno, jak se s tím ostatně u židovských rodin často setkáváme. To, že nás kyšů bylo poměrně málo, tkví právě v tom, že Chýše byla malou osadou a z ní se jenom nemnozí dostali do světa. V maďarštině je toto jméno ovšem velice rozšířeno, protože Kiš. Znamená malý. Ale maďarští Kišové nemají s námi vůbec nic společného. Ale co to všechno má společného s tím vymýšlením? A vymyslel jste si, pane Kiš, ještě něco? Kromě toho fotbalového Wagnera, jak vám na něj přišel pan Ivanov? A nedá pokoj, a nedá. A já se za ní u pana prezidenta nebeského soudu tolik připlouval. Ale já to nemyslím špatně. Vždyť já nezapírala ani u toho soudu. Chci jenom decinky pravdu. Vzpomínáte si, Vyskočila jsem A vrazila ji jednu do dodržky no ta, Že tý koktavý svini to to, Hned ano, stříkala z nosu červená A tady někde vaše líčení U nebeského soudu Jeho prezident přerušil Ale dozvěděl se, že to odnesla koktavá betka Ten dobytek Za to, že křičela na celý kolo Co, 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 co pak nevíte, že to je Tonka Šibenice Tu v, v, volaj, když někoho věšej Aby odešel ze světa Uspokojenej Všichni se smáli, ale mě se udělalo černo před očima. Takový vztek mě popad, vyskočila se. Ano, ano, to už jsme slyšeli. Jo? Ale ptala jste se Tomko. Pardon. Slečno Havlová. Na význam fantazie a výmyslu v konstrukci reportáže. Nemýlím-li se? To jste řekl moc pěkně, pane profesore. Skoro bych tomu rozuměla. Ano, chtěla jsem vědět, jak moc si pan Kiš vymýšlel. Tak já se ti Tomko přiznám. <hým> už tu první slavnou reportáž o požáru šítkovských mlínů jsem si vymyslel, ale to jsem se přiznal už tenkrát. Poslali mě k ohni a já vůbec nevěděl, o čem mám psát. Nerozuměl jsem té vozové hradbě parních stříkaček ani křížovému ohni, proudům vody, manévrování hasičů. Je, to si pamatuju. Psal jste, O plamenech, pak znovu o plamenech, jak plápolají, září, šlehají, praskají, jak ohnivé jazyky zasyčí a znovu vzplanou, jak trámový praská, hlomozně se řítí, puká, pytle mouky jak doutnají, trhají se a halí se v dým a kouř. Proudy v vody bodají jak dýky a zasahují oheň jak rány šavlí. Dobře dobře, dál už nebudeme pana Kiše trápit. Tu reportáž jste nakonec dopsal, patří k vašim nejslavnějším. No. Vylíčil jste v ní, jak z nedaleké městské útulny se k místu požáru vyřítil zástup lidí bez přístřeší. Oslněni postupovali k požářišti, Postavy, které, jak se zdálo, vystoupily z podsvětí, vandráci s rozbrázděnými tvářemi, rozsuchanými vousy a vlasy a s očima zírajícíma upřeně na to divadlo. Aha. Ale co se té noci v šítkovských mlýnech opravdu stalo, jste si přečetl až druhý den v listech svých konkurenčních kolegů. A, hodně jsem pak o tom přemýšlel. A snad jsem přišel už tenkrát na odpověď panu Ivanovovi. A napadá mě přitom, a v této souvislosti, když jsme teď všichni tři společně v deby na kávě u Kiše, že bych sem moc rád pozval jednoho američana, co zrovna umřel. Teda umřel. Zastřelil se 20. února 2005 na svém ranči v Kolorédu. Ale asi ještě neměl nebeský soud, čeká v očistci nebo ještě na schromaždišti duší. Jako jsem čekala já. Přijel policejní vůz pro jízdu do Výšin. Herka, která do něj byla zapřažená, měla bílý perutě a strážmistrovi rostly křídla. Ano, ano, slečnu Havlová, i my jsme to četli. Myslíte jistě Hantra Thompsona, Agone. Ano, kdyby Tonka věděla, co on vyváděl, co hlásal a co napsal, asi už by se mě tak naivně neptala. A co ten pán vyváděl? Hlásal a napsal. Ach, já ti to rád povím, ať už mám vysvětlování z krku. Hunter byl, no jak bych to řekl, zkrátka něco jako já, ale až ve druhé půlce 20. století a v Americe. Zatímco já jsem si prožil se vším všudy tu půlku první. To on tak pobláznil vědátory, že museli vymyslet výraz gonzo, žurnalistika a u nás v Čechách se doteď neschodli, jak to přeložit. Někdo říká ulítlá novinařina, někdo bizarní, jiný zas fiktivní. Zkrátka žil naplno a divoce. Neukončil školu, protože místo maturity seděl ve vězení za loupež, založil stranu z zrůdná moc, aby zjistil, co unese demokracie, Bálem se stal šerifem, napsal rumový deník, jezdil s motorkářským gengem a psal o něm. Když kamarádi zjistili, že za knížku Andělé pekla dostal fůru peněz, tak chtěli taky a zmlátili ho. A hlavně nechtěl být jen pasivním pozorovatelem života. Stal se součástí příběhu. Nenáviděl slovo objektivita a jeho slovník byl takový, že Tonka by se ani nečervenala, protože by mu vůbec nerozuměla. Ale jeho obraz doby a lidí byl pravdivý a ti lidé ho četli. Jenom andělů pekla se prodalo přes dva miliony výtisků. A když umřel, mluvili o něm na BBC, CNN a psali všechny noviny. I naše české. A víte, pane Kiš, jaká velká reportáž vám utekla? Co jste nenapsal a mohl Och, těch bylo, děvenko. Hm, já vím o jedné a ta by vám určitě seděla. Kde jste bydlel v Praze, když jste se po válce vrátil? První adresu ti povím naprosto přesně. 1. dubna 1946 jsem se ubytoval... V hotelu Alkron. A potkal jsem se s kamarádem z fotbalového klubu Sturm. Ehm, ehm. No, žádné ehm, ehm. Ten klub opravdu existoval. Ten kamarád se jmenoval Fischer a nabídl mi, abych se přestěhoval do jeho vily. Já vím, dům číslo 538 lomeno 22, tak. ulice u laboratoře ano. tehdejší Praha 19. Tak nějak to bylo. Ale odkud to víš? Noviny, pane Kiš, staré noviny, tyhle jsou z roku 1968. V té době jste vy už byl tady v nebi rovných 20 let. Pan profesor mě přeci pochválil, že jsem kromě jiných činností i četla. A v těch novinách stálo, že ta ulice se za protektorátu jmenovala Molištráse a že v domě číslo 538 lomeno 22 bydlel... No tak už mě nenapínej. Adolf Eichmann. Kdože? Adolf Eichmann. Otevíral jste stejné dveře stejnou klikou jako Adolf Eichmann. Na zahradě jste se procházel po téže cestičce jako on. Možná jste bydlel ve stejném pokoji jako on, seděl ve stejném křesle a díval se ze stejného okna. Adolf Eichmann, vedoucí Centrálního úřadu pro řešení židovské otázky. Jak mi to mohlo uniknout? Tu otázku ponechme k volnému přemýšlení. Teď už je pouze otázkou řečnickou. Ale jedna skutečná, a v úvodu našeho setkání vyslovená, nám zbývá k zodpovězení. Já ji beru zpět, odvolávám. Myslím, že už jsem na to přišla. A když ne, tak je to vlastně jedno. A ten pan Ivanov to nakonec taky pochopil. Myslím, že ano, milá slečno. Napsal totiž. Je tedy pravda nudná? V žádném případě. Záleží pouze na umění pisatele. A já dodávám, Malíře, kteří za slunečních zimních dnů objevili na sněhu pestré stíny, zahrnovali všichni posměchem a nadávali jim senzace chtivých střeštěnců. A přece šlo o skutečnosti fyzikálně naprosto nepochybné. Každý lížař je dnes dobře zná. A já vlastně byl takový lyžař, co objevoval barevné stíny, které ostatní neviděli. Ano. A tobě, Tomko, děkuju, že jsi přišla, nebo spíš, že jsi z tohle setkání vymyslela a nás s panem profesorem Uticem do něj vylákala. To víte, že vymyslela. A víte proč? Nebo vlastně za co? Že jste pro mě našel větu i v písmu svatém. A ah, máš pravdu. Ale víš, že jsem pro jistotu myslel i na sebe? Ta věta z Evangelia svatého Matouše přece zní: Amen, pravím vám, že publikáni a nevěstky předcházejí vás do Království Božího. Dobře jsem si ji pamatoval a vepsal do úvodu reportáže ona nebe vzetí Tonky Šibenice. A máš ještě nějaké přání, Tonko? Tak se mě přeci zeptal pan prezident toho nebeskýho soudu. No právě. Ach ano, tak ráda bych zase slyšela ten gramofon. Prezident pokyne. Gramofon začne hrát píseň Ty si moje racajda. Modrá Tonka vznešeně poslouchá. Potom odhodí cigaretu, chytne blondiáka Mirka a tančí s ním. Je v nebi. Já jsem plakala a ty se s jenom smál. Ty.